Krásný dobrý večer, vítejte na Gymnáziu Příbram ještě jednou. My jsme dnes zahájili pátý ročník projektu Jak se dělá televize s Českou televizí. A máme opravdu neuvěřitelnou radost z toho, kolik se vás tady sešlo. V podstatě pokaždé, když vidíme tady celý ten sál Gymnázia Příbram zaplněný školními televizemi, vzpomeneme si na ty začátky v roce 2006, kdy jsme vlastně vůbec nevěděli, jestli něco takového jako školní televize existuje, protože to, co tady na gymnáziu vzniklo, byl takový velký pokus. Nás tehdy zajímalo, jestli vůbec něco takového v Česku je, a my jsme zjistili, že je, a je to velký a příjemný fenomén. Tak je to vždycky takové motivační a inspirativní vás tady vidět. No a každý rok se snažíme, nebo každý ročník se snažíme přijít s něčím novým, abyste se vy měli na co těšit a abychom i my se měli na co těšit. No a jeden z těch nových bodů toho programu, který vám chceme letos vyzkoušet, představit, je ten večer, pro který jsme se tady potkali, a to je vyhlášení a předání ceny zprávyček. Vy jste nám posílali reportáže o tom, jak vypadá vaše škola. No a dnes jsme tady proto, abychom se na ty reportáže podívali, abychom se podívali na to, jak vaše škola a školní televize vypadá, abychom je ohodnotili, no a abychom těm nejlepším předali cenu zprávyček. Protože ten mechanismus soutěže je takový trošku složitější, pozvu si sem Ondřeje Luxe, šéfredaktora a spolukoordinátora setkání školních televizí. Který vám představí a vysvětlí ten princip toho následujícího večera a toho, jak to teď bude vypadat a fungovat. Dobrý večer. Teď to bude trošku komplikovanější, takže kdyby bylo cokoliv nejasné, tak se můžete hlásit a pokusím se zodpovědět. Soutěž bude probíhat tak, že tady moderátor Vašek vždy pozve danou televizi sem na pódium, což znamená, že všichni redaktoři si nastoupí sem někam dolů a zástupce si přijde sem k tomu pultíku a odprezentuje tu školní televizi. Potom dá pokyn do režie, že se může pustit klip, a spustí se klip. Po klipu zase Vašek zahájí hlasování, na které máte 90 sekund. Poběží tady časomíra a máte 90 sekund na to hlasovat. Kde hlasovat? Určitě jste si všimli platformy Slido, kterou tady používáme. Když se přihlásíte na tu stránku Slido/ jak se dělá televize, tak tam najdete kartu hlasování. Vždycky pro tu danou televizi tam bude odemčený jedno hlasování. Bude to vždycky mít název té televize. A vy v tom hlasování uvidíte tři kategorie. Je to tedy práce redaktora, kamera a potom grafika a střih. Hodnotíte od 1 do 10, jsou tam hvězdičky. Rozklikáte si hvězdičky, jak si myslíte, že ta televize to zvládla, a odešlete. To tedy byste měli stihnout do těch 90 sekund. Potom, co se z tohle stane, tak Vašek zase ukončí hlasování, řekne, že 90 sekund je tedy pryč, a dá slovo tady panu Kopeckému z České televize, který řekne svých pár slov k té dané reportáži. Tím se ukončuje hlasování jedné dané televize a takhle to půjde dál vlastně 10krát, protože tady máme 10 školních televizí. Potom dílčím hlasování na ty jednotlivé kategorie, až to všechno projdeme, tak bude hlasování o celkovou reportáž, to znamená, jak si myslíte, jako která reportáž vypadala úplně celkově nejlépe. Budete tam mít na výběr všechny školní televize, jenom zakliknete jednu, která se vám líbila nejvíce. To znamená, zkuste si zapamatovat ty klipy, které tady v průběhu poběží. Na to zase budete mít 90 sekund. Vašek to potom zase ukončí a přijde se k vyhodnocení. Veškeré vyhodnocení je úplně na konci, i těch dílčích kategorií. Bude to potom navazovat tedy vyhodnocením té celkové reportáže. Dílčí kategorie, to znamená grafika, střih, kamera, práce redaktora, mají oceněné jenom první místo, ale uvidíte první tři. Co se týče celkové reportáže, hodnocení celku, tak tam se vyhlašuje první, druhé i třetí místo v hodnotných cenách. Kromě vás hlasovala nebo hodnotila i Česká televize,
a jejich hodnocení je už zakomponováno do tabulek, které vlastně potom následně budou počítat to celkové hodnocení, které vy uvidíte a na základě čeho se to potom celé dá dohromady. Doufám, že je to jasný. Jestli někdo nechápe, tak se přihlašte, ono, já bych to na vašem místě asi nechápal. Ono to vypadá relativně složitě, ale až si to teď vyzkoušíme a proběhneme to, tak zjistíme, že to zas tak složité není. Jinak jenom ještě pro informaci, redaktorské zpracování v České televizi hodnotil Jakub Voříšek, moderátor pořadu Zprávečky ČT, kameru hodnotila Petra Ležáková, režisérka pořadu Zprávečky ČT, a střih a grafiku měl na starosti Jindřich Frýda, což je střihač z pravodajství ČT24. No a potom o hlavní reportáž se postaral právě pan Kopecký a dva editoři. To je asi ode mě vše, pokud teda je to všechno jasné. A dávám slovo zpátky Vaškovi, který se vrhne na první televizi. Děkuju. Super, Ondro. Super, Ondro, moc děkujeme, pustíme se na to. Ty už si představil Petra Kopeckého, ale ještě jednou Petr Kopecký, dramaturg pořadu Zprávičky. Je to taková dobrá duše vás, školních televizí. Je to člověk, který v České televizi opečovává školní televize, udržuje s vámi kontakt a stará se o to, aby vám a České televizi mezi sebou bylo tak nějak hezky dobře, abyste spolu fungovali. Takže Petr tady s námi bude a vždycky ohodnotí tu reportáž. No a já jenom dodám ještě jednu věc, samozřejmě hodnotit a účastnit se toho hodnocení mohou i diváci, kteří nás sledují živě prostřednictvím streamu, jak se dělá televize.cz/živě. Pojďme na první školní televizi, osvědčilo se nám to posledně a uděláme to letos znova, tak televize si budeme zvát v tom pořadí, jaká byla jejich délka cesty z jejich místa sem k nám do Příbramy. V tom případě nemůžeme začít nikde jinde, než u GYMTV, školní televize Gymnázia Příbram, která to sem měla z přízemí do 4. patra. GYMTV to měla zdánlivě nejblíže a ono z toho přízemí do toho 4. patra, když to vidíte několikrát, tak ono je to docela potom fuška stejně, takže to zase tak úplně jednoduché nebylo. Představím vám naši televizi, to bude jediné, co udělám, klip vám nepustím, protože žádný nemáme, rozhodli jsme se té soutěže neúčastnit, ne protože bychom ji neměli rádi, naopak ji máme rádi a velmi ji vítáme, ale domluvili jsme se, že by asi nebylo úplně fér nebo úplně vhodné, abychom do té soutěže vstupovali jako organizátoři této akce. Školní televize Gymnázia Příbram, GYMTV, funguje jako zájmový kroužek na gymnáziu, pracujeme 13. rokem, máme plus, minus, ono se to samozřejmě mění, sami to dobře znáte, 15 až 20 členů, od těch nejmladších, kteří jsou v sekundě, v primě, za chvilku nás posílí primáni, protože nadšeně tady odpoledne sledovali celý program a už za mnou přišli, že chtějí se přidat. Až po maturanty, naší náplní činnosti je příprava měsíčního televizního zpravodajství, vždycky zhruba ve 20 minutách jednou měsíčně shrnujeme prostřednictvím reportáží a dalších stálých rubrik dění, které na gymnáziu ten daný měsíc probíhalo. To je taková klasika. Nedílnou součástí naší práce je zpráva webového zpravodajského portálu Gymnázia Příbram na adrese gymtv.pb.cz. Jehož prostřednictvím informujeme veřejnost a snažíme se informovat veřejnost o všem, co se na gymnáziu děje prostřednictvím textových příspěvků a fotopříspěvku. Ono je to dneska takové, že spousta lidí si to usnadňuje tím, že plní Facebook, ale my se snažíme trošku se i vychovávat tím, jak psát a jak vytvářet články, jak fotit a myslím si, že to není vůbec špatná vizitka té školy. Poslední 4 roky jsme se pustili do přímých přenosů, víme, že mnozí z vás to také zkoušejí, a někteří to ani neskoušejí, ale rovnou už to praktikují velmi úspěšně, tím, jak
technika je vlastně dostupnější, jak ty různé streamovací prostředky jsou dostupnější. Takže to nás hodně vyčerpává, ale taky nám to hodně dává. Dává nám to spoustu zkušeností z hlediska organizace práce, z hlediska taky nároku na spolehlivost a na čas, na komunikaci. A rozhodně doporučuji, je to tedy trošku náročnější, ale stojí to za to. Natáčíme záznamy školních akcí a podobně. Takže tolik zhruba naše náplň činnosti. Jednou za 3 roky víte, že pořádáme tuto akci, takže letos 5. ročník, na kterém už jsme vás přivítali. A já myslím, že můžeme předat slovo a štafetu dále. Super, děkujeme, děkujeme mu za představení. Štafetu dále přebírá Praha, a protože tu máme, respektive máme tu 2 pražské školy, ale přece jenom jedna ta škola to měla o kousek blíž, byla to Chlupíkova TV z Prahy 13. Tak prosím, její zástupce, aby přišli. Dobrý den. My jsme přijali z Prahy, konkrétně z Nových Butovic. Naše škola se jmenuje Fakultní základní škola profesora Otokara Chlupa Pedagogické fakulty Univerzity Karlovy. Naše školní televize se jmenuje podle maskota naší školy, také psa paní ředitelky Chlupíka. Naše škola má také divadlo a máme časopis, který se jmenuje časopis Chlupík, také podle toho maskota. A přijeli jsme sem, protože se naše televize tak jako úplně jako nefunguje, tak jsme chtěli se tady třeba něco poučit, nebo aby jsme to mohli zase znovu rozjet. To video, který se tady bude pouštět, tak bylo naše první, tak abyste na to brali ohled. A já vás ještě poprosím Chlupíkovou televizi, klidně sem pojďte všichni, ať vás vidíme, protože my si teď pustíme tu vaši reportáž a rádi bychom vás tady viděli všechny pohromadě. Tak klidně pojďte sem nahoru na to pódium. Jasně, pojďte, ať vás vidíme. A my se teď podíváme na vaši reportáž, na vaše video. Takže čau, já jsem Martin a je tady se mnou i Kuba. My jsme právě na Fakultní základní škole profesora Otakara Chlupa a je tady jedna taková akcička. Rozbalovali jsme nové knížky do knižního klubu, čtenářského klubu. A já vám tady teď ještě předám tady Kubu a ten k tomu řekne pár slov. Takže první, co bude, budou rozhovory. Rozhovor s paní učitelkou a potom už se vrhneme na samotné rozebírání těch krabic a knížek. Takže jaké máte pocity z toho rozbalování? Jsem strašně unavená, ale jinak jsem nadšená, protože těch knížek je víc, než jsem si myslela. Mysleli jste si, jako, že těch knížek bude málo a že to bude jako lehký to uklidit potom? Málo jich nemyslela jsem si, že bude málo, ale že takovýhle množství jsem si nedovedla představit. Myslíte si, že děti jsou z těch knížek nadšený? Já myslím, že teďkon to úplně tak nevzali, ale že i naše třída děti budou nadšený, protože to spousta nových titulů a pěkných. Tak to byla Vlaďka Procházková. Jak vám mám říkat, ředitelka? Ne. Pořadatelka? My jsme členové čtenářského klubu, ale pozor, VIP klubu. Kdo bude první vybalovat? Já. Tak, Alo, pojď. Ale je ženská.
Jednička, tak pojď. Můžu se mluvit po A. Takže to byla úplně celá akce, na které jsme tady byli. Natáčeli jsme tu, fotili jsme to rozbalování krabic, na to se nás ani nemusíte ptát, jak dlouho jsme to dělali. Dělali jsme to od 1:30 do 3:00. A teďka tady ještě jsou a pořád počítají knížky. Já vám tady ještě předám Kubu a řekneme si tady ještě pár slov tady. Ano, jsem tady i já a doufám, že se vám tato akce líbila. Vidíte, že u nás ve škole máme hodně knížek. Takže my se s vámi teda pro dnešek loučíme a čau. Za krásné knížkové video. Ještě tu vydržte a vy, diváci, se teď přihlašte na adresu slide.do/, jak se dělá televize. A máte teď 90 vteřin na to, abyste ohodnotili školní příspěvek Chlupíkovi TV v kategoriích, kterou zde vidíte. Jasně, já tě teď vzdu a teď mě to řekneš. Kolik na to může být času na učení? Se čím kratší, tím lepší. Nebo já nevím, ale jak. Já nevím, že to bude ještě třeba 8 hodin. Já to budu číst, takže to bude poměrně stejné. No, neměli byste, já, proto jsme vás pozvali na to podle, já to vysvětlím. Už ne. Tak děkujeme vám, doufáme, že jste stihli ohodnotit video Chlupíkovi TV. Děkujeme Chlupíkovi TV za představení své školní televize. Můžete se posadit. Jenom ještě dodám, ano, děkujeme. Úplně jenom takovou drobnou technickou věc. My vám samozřejmě nechceme zakázat, abyste hodnotili sami pro sebe, ale ten důvod je, proč vás zveme sem, abychom vás samozřejmě lépe viděli a samozřejmě, abyste pokud možno pro sebe nehlasovali, ale samozřejmě vám to nezakazujeme. No a teď poprosím Petra Kopeckého o komentář k tomu, co jsme viděli. Tak já se omlouvám, že budu sedět, ale mám k tomu poznámky napsané a bylo by to komplikované to všechno reprodukovat. V první řadě nejdřív chci vysmeknout poklonu, protože když tady kolegové říkali, že to byla jejich první reportáž, tak musím říct, že klobouk dolů před každým, kdo se do něčeho takového pustí, a musím říct, že na poprvé to bylo skvělé. Ale přesto mám k tomu pár kritických poznámek, které jsme si dělali při tom hodnocení i s mými kolegy u nás ve zprávičkách, tak vám k tomu jenom stručně řeknu pár poznámek, které můžou být zajímavé třeba i pro ostatní. Jednak celkové hodnocení toho příspěvku, tam bylo samozřejmě zadání, že to má být o vaší televizi, takže z tohohle hlediska to vlastně bylo zajímavé představení prostřednictvím té čtenářské akce.
Řemeslně to není v tuhle chvíli reportáž, ale spíš takové video na YouTube. Petře, já se omlouvám, já tě jenom skočím. Myslím, že v těch podmínkách bylo, že to má být představení školy. Nebyla tam, myslím, definovaná školní televize. Školy. Jestli jsem řekl školní televize, tak samozřejmě jsem myslel školu. Takže tohle hlediska to byla skutečně představená škola, ale prostřednictvím té čtenářské akce. Nebyla to reportáž, bylo to spíš takové video na YouTube, ale na druhou stranu se to dá brát i jako takový hrubý materiál, který ještě nebyl úplně zpracovaný a dala by se nakonec z něj sestříhat docela pěkná reportáž. Stejně tak ten radově vtipný titulek v prostředku a nějaké ty popisy těch vašich činností tam vlastně vůbec nepatří a pro diváka jsou poměrně rušivé. Byla tam kvalitní kamera, bylo vidět, že jste použili stativ, externí mikrofon, dobře vedený mikrofon, akorát rozhovor, ale byl z nadhledu, takže ty diváci vlastně tam úplně neviděli. Kdyby se ten materiál zpracoval líp, tak by se vlastně divák dozvěděl o aktivitě čtenářského kroužku, který může být zajímavý i pro ostatní děti, ale chyběla tam informace z hlediska obsahové, tak chyběla informace, kde se vlastně ty knížky vzaly a co s nimi potom bude, jak se k ním ty čtenáři dostanou. Pokud jde o kameru, tak od naší režisérky tady mám poznámku, že je škoda, že samotná akce byla obrazově málo popsaná. Vyplývalo to z pojetí, kde vlastně to bylo postavené na těch dlouhých stand-upech bez nějakých prostřihů. A na ty samotné knihy vlastně zbýval jeden jediný záběr a to hlavní téma rozbalování knih zakrývala záda organizátorky. Rozhovory v nadhledu zase, jak jsem říkal, tak nebylo vidět těm zpovídaným do obličeje. U střihu jednoznačně střihově nedopracované od našeho stříhače, poznámka. Od našeho moderátora k výkonu reportérů je tady, že jsou příjemní a působí velmi nenuceně. Aby to bylo perfektní, tak už by to chtělo jenom nacvičit a důkladněji si promyslet, co vlastně chtějí na kameru říct a divákům sdělit. Je toho tady víc, ale celkově kluky chválí za nenucenost a příjemný projev a poznamenává, že jednou z nich něco bude. Tak to je asi za nás. Děkujeme. A my pojďme rovnou na další školní televizi. Taky z Prahy, ta to měla kousíček dál, protože přijela z Karlína Reflex TV. Prosím, pojďte se nám představit, ve dvou větách představit svoji školní televizi a podíváme se na vaši reportáž. Přijďte všichni určitě, ať vás vidíme a víme, kdo z Karlína přijel. Dobrý večer, mé jméno je Michaela Smolařová a ráda bych vám představila naši školní televizi, sídlící tedy v Praze 8 v Karlíně na základní škole Ličkovo náměstí. Tak naše školní televize se schází formou takového jako mediálního klubu, spíše scházíme se jednou týdně a společnými silami v tomto sestavení se snažíme zpracovávat vlastně školní akce, které se u nás konají. A tím, že nás není úplně mnoho, tak ne vždycky se nám to úplně dobře daří, vždycky tou televizní formou, tak máme různé formy zpracování. Zkoušíme psát články do našeho webového magazínu ličkopis.cz, dále také zkoušíme občas, tím, že jsem srdcem původně rozhlasák, tak zkoušíme i třeba nějaké formy jako rozhlasového zpracování, ať už třeba rozhlasových reportáží nebo třeba rozhlasových anket. A společnými silami se tady snažíme jednou týdně učit se tomuto krásnému řemeslu tím, že třeba zkoušíme, jak se píše takový článek nebo jak se dobře připravit na rozhovor a tak. Super, moc vám děkujeme a pojďme se podívat na vaše video. ...41% dětí. Tolik žáků ze základní školy Ličkovo náměstí aspoň jednou týdně jezdí do školy autem. Projekt Bezpečná cesta do školy pod hlavičkou spolku Pražské matky se snaží toto změnit a odstranit překážky, které děti mohou na cestě potkat. 24. září se v rámci tohoto projektu konala akce Den bez aut. Děti měly za úkol dostat se do školy co nejoriginálnějším způsobem. Nápady byly velmi kreativní. Dneska jsme udělali s kamarádama jinak, že jedeme na tomhletom vozíku tamhle od parčíku. A ještě, že jsme museli jet s tramvají,
že jsme nechali ujet dvě tramvaje, protože byly špatný na vozejk. To jsme taky dneska udělali jinak. Cestou přes náměstí se žáci také museli řídit různými často netradičními dopravními značkami. Bezmála polovina všech žáků chodí do školy pěšky. Velká část by jich ráda cestovala na kole nebo koloběžce, stejně jako třeba Krištof ze 7. třídy. Před školou mnoha dětem i rodičům chybí bezpečné přechody, vyšší dohled policie a bezpečné uložení kol a koloběžek. Celkem 64% rodičů své děti alespoň část cesty doprovází. Komplikací při přípravě dopravních změn jsou tyto nové kontejnery. V principu to, co konkrétně děláme, spočívá obvykle v tom, že se vytipují nějaký problematický místa a tam se snažíme pomocí úprav parkování, zlepšování rozhledů na přechodech, úprav chodníků a podobně dosáhnout toho, aby právě v těch nebezpečných místech se ta situace pro děti nějak zlepšovala. Snad dnešní den pozbudil více dětí, aby nejezdili do školy autem. Aneta Hanzelová, televize Reflex. A vy už se opět můžete připojit na adresu slide.do/, jak se dělá televize, a tuto reportáž, kterou jste právě viděli, ohodnotit. Já jenom opět připomenu, že hodnotit mohou nejenom diváci zde v sále na gymnáziu Příbram, ale samozřejmě i ti všichni, kteří se na nás dívají online prostřednictvím online přenosu a chtěli by si také zahodnotit, tak samozřejmě mohou. Tak posledních 10 vteřin pro to, abyste ohodnotili reportáž školní televize Reflex TV. Tududum. My vám děkujeme moc a opět o krátké shrnutí poprosím Petra. Tak Reflex je už zkušenější televize, tak přece jenom na tom bylo vidět určité velmi pokročilé postupy. Z hlediska tématu tam byla představená i ukázaná, obrazově ukázaná škola, a to ještě navíc s celoškolní aktivitou a s problémy žáků, takže to jsme hodnotili kladně. Je to dobrá reportáž, přiměřeně dlouhá, respektive krátká, drží se tématu, má velmi poutavý začátek, což je velmi těžké u reportáží, začíná tím výkřikem 41% dětí. To vždycky upoutá pozornost. Jsou tam živé stand-upy v prostředku i na konci, je tam náznak nějakého osobního příběhu, i když není úplně rozvedený pod tím rozhovorem. A některé zmínky se neukázaly, jako byly nějaké ty netradiční značky. U statických záběrů viditelně chyběl stativ, který by divákovi dal trošku oddechu na to, aby se soustředil na to, o čem to vlastně celé je. A jinak celkově je to ideální reportáž pro školní děti, zpracovaná z různých úhlů pohledu, jenom jsme se shodli na tom, že místy je trochu tam moc informací, moc čísel a přeskakování z jednoho problému na další, takže někdy míň by bylo víc. Potom z hlediska kamery, tak paní režisérka vysoce hodnotila nápadité záběry, jako je dlouhé sklo, to znamená ty
záběry na dálku, neobvyklý rakurs, což je vlastně sklon kamery vůči objektu snímanému. Z hlediska střihu, tam stříhač píše, že to je velmi jednoduchý střih, nepříliš akční, ale některé záběry jsou naprosto vynikající ve srovnání s ostatními. No a největší komentář je vlastně k výkonu Anety Hanzelové jako reportérky. Jakub, náš moderátor, píše, že je to obsahově pěkný komentář, hezky vystavěný a srozumitelně podaný, jen v něm zaznívá příliš velké množství informací, na tom se shodujeme vlastně. Hodilo by se občas proložit to synchronem, to znamená nějakým rozhovorem, aby se to rozbilo. No a závěrečný ohlaškový stand-up byl moc pěkný, jen by se asi měla zastavit v pohybu. No a doporučuji při načítání komentářů zpomalit. To je obecná rada pro všechny, všem to vždycky pomůže na to, aby potom pro diváka to bylo srozumitelné, to, co vlastně se snažíte sdělit. Ale jinak výkon moc sympatický a hlavně ten závěr. To je za nás. Děkujeme a my se přesuneme dál. Přesuneme se do Chomutova. Přesuneme se k televizi Hej TV, která už tady s náma poměrně dlouhou dobu je, respektive už tady na několika ročnících byla a my ji tady vždycky velmi rádi vidíme. Tak vás prosím, pojďte se nám ukázat a představit. Určitě v naší škole je už školní televize docela dlouho. Tenhle rok slaví 10 let, což je už kulatý, takže je to docela dobrý. Dětská televize je, je mezi volitelným předmětem. Samozřejmě pokud se točí něco většího, jako celovečerní film, o kterých budeme mluvit potom, tak se musíme scházet i mimo školu. Začínali jsme točit reportáže s akcí škol. Nakonec jsme se teda přesunuli, nebo postupem času jsme se přesouvali na spíš hrané filmy a natočili jsme dva celovečerní filmy, jeden o životopise Jana Nerudy. A náš druhý film se jmenuje Hrad a natáčel se na Horním hradě. Na této akci jsme podruhé, protože minulý... Tyto dva roky zpátky televize s televizí jsme byli, dovezli jsme s sebou minifilm Modrá verliba, za který jsme schytali docela špatné odhlasy od pana Železného, ale na YouTube jsme za to schytali právě opak. V současnosti točíme malé tematické videa. A protože nám tento rok odešli hlavní tahovní dětské televize a dostali jsme tohle, tak je to teď samozřejmě těžší. Ale i noví nováčci se snažili úkol splnit. Přeji příjemnou zábavu. Děkujeme a pojďme se podívat na vaše video. Už je štve, jak všechny školy ve svých reportážích. Natáčí to, co mají dobré. Ale my jsme se rozhodli, že natočíme ty naše černé stránky. Protože každá věc má svůj rupinec. Zrovna jsem spal svůj podzimní spánek. No, tohle všechno vyrobila naše 7B. Takže, tady všechno, tohle je kvalitní všechno. Máme tu Air Maxky Nike. Nike, tyhle jsou moje, ty jsou zvláštní, protože ty jsou hezký. No,
Tady ty boty jsou takový divný. Ahoj, ahoj Honzo. Já tady bydlím. Tak, sorry. Fakt nemám zapotřebí. Jsem úplně vyřezaná, se budou muset vyprášet na tlak. To už jsem myslela, že tyhle prášky nepotřebuju. To je úplně zlé. Člověk se s nima tak dře. A oni furt nic neumějí. Jako ty ostatní, tak můžu říct jenom z toho, co jsem viděl teď v rychlosti tady. Samozřejmě se to z hlediska toho tématu týká školy, takže divák se z toho dozví něco o vaší škole, což je základní kritérium. Na druhou stranu, já se mohla, já tě přeruším. Jasný? Zprovoznili jsme odpočet, super. Takže pojďme teď ohodnotit reportáž. Tak to dopovíme. A dopovíme to. Pamatuj si, kde jsi skončil a my se teď vrhneme na hodnocení reportáže od Hey TV. Máte 90 vteřin na to ohodnotit jejich video v kategoriích, které hodnotit můžete. Posledních 10 vteřin na to, abyste mohli ohodnotit video školní televize Hey TV. Děkujeme vám za to a Petře, pokračuj tam, kde jsi skončil. V rychlosti ještě dodám k tomu, co jsme viděli společně. Tematicky už jsem se vlastně k tomu vyjadřoval. Řemeslně se dá říct, že to není skutečně reportáž, to bylo vidět na první pohled, je to asi nějaké spíš video na YouTube. A je otázka účelu vlastně užití, takže to je spíš k vašemu rozmýšlení. Technicky je tam samozřejmě spousta věcí, na kterých můžete zapracovat. Je to točené celé vlastně z ruky, což může být zajímavé, když to má smysl, ale není to dobré pořád. Je dobré to občas prostřídat s nějakým statickým záběrem. A velmi rušové jsou záběry proti světlu. Tam vlastně potom jsou spíš z těch lidí černoši v tunelu, prostě siluety, kde vůbec se ztrácí to, co chcete ukázat, a zvukově to taky samozřejmě není úplně dokonalé, protože nemáte, jestli jsem dobře pochopil, mikrofon externí u té kamery.
No, obsahově se zkuste zamyslet, to hrozně záleží na tom, co chcete sdělit samozřejmě, a myslím si, že byste mohli o škole vaší asi toho říct víc, ale zas na druhou stranu pro diváky, pro které je to určené, možná, že tohle to je zajímavější, takže je to zas na vašem zvážení, co vlastně chcete sdělit. Ale jinak řekl bych, že docela pěkný pokus. Děkujeme za hodnocení. A pokračujeme dál, teď se podíváme a přesuneme do Žďáru nad Sázavou, kde totiž odkud přijela školní televize Škotel. Pojďte a ukažte se nám. Jméno naší televize je Škotel. Školní televize. Naše historie zasahuje až do roku 1998, kdy paní vychovatelka Balvínová přišla s nápadem na školní televizi. Ale pozor, televize Škotel měla také maličkou pauzu. A to od roku 2001 až do roku 2010. To paní vychovatelka Balvínová nastoupila na 5. základní školu a od té doby vysílání pokračuje až dodnes. Vysíláme každý týden v pondělí. V 7:55 se můžou všechny žáci, ale i široká veřejnost podívat na aktuální vysílání. Setkáváme se vždy dvakrát týdně, před vyučováním ve středu a v pátek. A ještě taková novinka, že už 3 týdny jsou naše 3 vysílání na regionální televizi Vysočina Žďár nad Sázavou. Je to celý týden a od 7:30 ráno do 7:30 večer každé 2 hodiny. Děkujeme za pozornost. Děkujeme a pojďme se podívat na video, které jste nám poslali. Ráda bych vám naši školu představila. Z leteckého snímku to tak nevypadá. Řeknete si, obyčejná škola na sídlišti. Ale když přijdete blíž, zjistíte, že je kolem spousta zeleně. A navíc máme krásné arboretum, kam se chodíme učit. Je to taková zelená učebna v přírodě. Ve škole je celkem 523 žáků a každá třída má svého zástupce. Nejen ve školním parlamentu, ale i v ekotýmu. Jsme totiž ekoškola, která svůj titul již několikrát obhájila. Při výuce máme možnost využívat stále moderněji vybavené učebny, dvě počítačové a již 27 s interaktivními tabulemi. Klukům se určitě líbí v dílnách a holky rádi kuchtí dobrůdky ve školní kuchynce. Škola má 2 tělocvičny, ke kterým patří velké hřiště, kde sportují odpoledne a o víkendech všechny děti z okolí školy. Učitelé, ostatní zaměstnanci školy i my děti se snažíme, aby se nám všem ve škole líbilo. Zdobíme chodby, zaléváme květiny a třídíme odpad. Naše školní televize nám každý týden zprostředkovává přehled nejzajímavějších akcí školy a tak vlastně známe úspěchy svých spolužáků. Když potkám Gábinu, vím, že je to ta holka, co dobře plave, že nejvíce kaštanů nazbíral Šimon a Adélku baví keramika a tak chodí do keramického kroužku. Díky pravidelnému týdennímu vysílání se navzájem ještě více poznáváme a naše úspěchy a neúspěchy s námi sledují i rodiče. I vy můžete sledovat, jak si dokážeme zpříjemnit školní rok. Stačí vyhledat www.jednazdar.cz, otevřít Škotel a víte, co jsme zažili minulý týden. Jsme televize Škotel. Vítáme vás!
a vy už to velmi dobře znáte, opět už máte svůj telefon, v něm svůj prohlížeč a v něm adresu slide.do/ jak se dělá televize a už teď můžete hodnotit příspěvek, který představila školní televize Škotel ze Žďáru nad Sázavou. Tak hodnotili jste příspěvek školní televize Škotel, děkujeme vám za to a Petře, opět tě poprosím o nějaký komentář. Tak já musím říct na úvod, že škola nebo školní televize ze Žďáru pro mě osobně byla největším překvapením letošního ročníku a příjemným, jednak z hlediska nízkého věku vlastně členů té školní televize a taky z hlediska zkušeností, které jsou teda neuvěřitelné. No a pokud je o tu samotnou reportáž, tak je to zajímavé představení školy, i když je spíš dělané pro školní web. Není to reportáž jako taková ta zpravodajská, ale na druhou stranu je to zajímavá forma osobního pozvání a s výbornou reportérkou. Je tam velmi dobrá kamera, střihy, triky, grafika, znělka, všechno jako skutečně už velmi pokročilé. O škole se divák dozvěděl tolik, že se až někdy zahltil těmi záběry a informacemi, které se ke konci někdy taky opakovaly, ale je tam super odkaz na školní televizi a školní web, kde se může třeba ten divák dozvědět víc. Pokud jde o kameru, tak paní režisérka píše, že je to skutečně široký záběr aktivit, a na každou, ale nezbyl, v podstatě zbyl jenom jeden krátký záběr, což je trošku škoda, spíš je to fotka než záběr. Jinak není moc z hlediska obrazového co vytknout. Z hlediska střihu, tam se náš střihač nejvíc, oni střihači, jak víte, asi jsou poměrně mlčenliví lidé a jinak se neprojevují, ale tady se pan střihač velmi projevil. Líbilo se mu, že to je obrazově pestré, ale na druhou stranu je tam to zmíněné tvrdé užívání fotek, celkem snesitelné prolínání záběrů, ale na druhou stranu trochu moc triků, to znamená těch různých forem přechodu z jednoho záběru do druhého, které ztrácejí účel někdy. Stačilo by ten trik použít třeba jednou na redaktorku, aby to upoutalo pozornost. Velmi se mu líbila triková montáž pod závěrečnými titulky na konci, která je velmi nápaditá, efektní, ale vlastně úplně nevhodná pro zpravodajství, takže spíš je to asi pro školní televizi určené. No a z hlediska výkonu reportérky v tomto případě, tak reportérka nebo moderátorka s otazníkem výborná a příjemná, má hezkou výslovnost a dikci, jen by to možná chtělo trochu ubrat v intonaci. Trochu zpívá a tak komentář působí až moc jako čtení pohádky. I když v případě tohoto žánru, to znamená někde na tom školním webu, to tolik nevadí. Bylo by lepší namluvit ty komentáře ve stejném stylu jako stand-upy, to znamená víc civilně, normálně, aby to nebylo jako pro úplná mrňata. A taky by bylo lepší, kdyby ten druhý stand-up, který tam pak je ke konci, tak nebyl nadabovaný synchron, to znamená skutečně namluvený do kamery by byl lepší. No, ale všichni jsme se shodli na tom, že to je velmi dobrý výkon. Děkujeme.
A my se teď podíváme na sever, do Rumburku, na zdejší gymnázium, gymnázium Rumburk, protože odtud k nám přijela školní televize Gymbreak. Prosím, pódium a řečniště je vaše. Dobrý večer, jmenuji se Kateřina Vybíralová a jsem členkou redakce školní televize Gymbreak. Přijeli jsme z nejsevernějšího gymnázia v republice, nacházející se v Rumburku. Jsme školou, kterou navštěvuje skoro 400 studentů. V naší redakci je momentálně asi 15 členů od primy do druhého ročníku a fungujeme již 6. rokem. Všechna naše vysílání najdete na webové stránce gymbreak.cz. Do soutěže jsme zaslali reportáž o čtenářské nástěnce, v níž chceme motivovat studenty ke čtení a ukázat, že čtení není nuda. Nová nástěnka se nachází na nenápadném místě ve druhém patře u učební výtvarné výchovy hned za dveřmi k fyzice. Sama nástěnka však nenápadná není, patří totiž k jedním z největších, které na naší škole máme. S nápadem vytvořit nástěnku knihomola přišel pan učitel Lukáš Melichar. Co vás k zavedení takové nástěnky vedlo? Tak dneska se říká, že mladí lidé moc nečtou, ostatně ve třídách se o tom můžeme přesvědčit. Pro maturanty je problém, aby si přečetli 20 knížek k maturitě. A proto jsem chtěl vytvořit něco, co je bude inspirovat k tomu čtení, co ukáže, že čtení není mrtvé, ale pořád je to v módě. Takže ta nástěnka je myšlená pro ty, kteří se bojí knih? Jednak pro ně, ale samozřejmě i pro ty, co naopak čtou, mají rádi ty knihy, jsou to teda knihomolové, protože právě oni si budou vybírat k maturitě knížky nejenom podle počtu stránek, ale i podle toho příběhu, takže jim tady třeba dává možnost, aby si vybrali k maturitě nějakou knížku, která je obsáhlejší. To už se dostáváme k tomu, co na nástěnce najdeme. Pojďme se na to tady podívat a vás poprosím o případný komentář. Nástěnka nám toho slibuje opravdu hodně. Asi největší plochu zabírá knižní šifra. Obrázek, v němž se studenti snaží odhalit názvy známých knih a ty zde zapisují přímo na nástěnku. Ano, to přesně je princip této hry. A zároveň to ukazuje odlišnost od ostatních nástěnek. Tato nástěnka je nástěnka, na kterou se píše. Jsem rád, že se do luštění už studenti skutečně zapojili a docela se jim daří. Každý týden jim jejich typy kontroluji a teď jsou tak v polovině toho luštění. Další část se věnuje doporučené četbě. Studenti zde mohou hlasovat pro knihy, které v příštích letech mohou rozšířit seznam maturitní četby. Na opačném konci nástěnky je něco, co připomíná Instagram. Prezentují se tu tři knihy stejně, jako byste si otevřeli svůj Instagram v mobilu. Jsou to tipy na knihy. Každý měsíc jim dávám nová doporučení, třeba někoho zaujmou. Zároveň bych rád vyzval studenty, že se mohou zapojit i tady. Pokud jste četli nějakou zajímavou knihu, doporučte ji ostatním, vyfoťte ji, napište krátké doporučení a může se objevit zde na nástěnce. A proč zrovna podoba Instagramu? No to je záměr ukázat žákům, že knihy se nacházejí i v prostředí, které je jim důvěrně známé, ve kterém se pohybují. Nově se tu objevila anketa, v níž můžete sdělit, zda upřednostňujete spíš knihy nebo filmy. Na konci roku by nám mohl ukázat takový obrázek, jaké preference mají žáci, co upřednostňují, protože anketní otázka se bude každý měsíc měnit. Plánujete nástěnku ještě vylepšovat, nebo je to její finální podoba? Vůbec to není její finální podoba, stále pracuju na nové podobě, novém vzhledu a samozřejmě obsah bude přibývat. A nějaké slovo závěrem? Čtěte. A mohl byste to nějak rozvést? No, nebojte se toho čtení, je to dneska v módě, nechte se inspirovat tou nástěnkou, choďte k ní každý měsíc, protože se ten obsah každý měsíc bude obnovovat a určitě se nebojte na tu nástěnku taky psát, protože i o tom ta nástěnka je, abyste se i vzájemně jako spolužáci mohli inspirovat. Děkujeme za podrobný popis a my doufáme, že se vám vaše přání o žácích, kteří více čtou, splní. Televize Gymbreak, Ondřej Vymer.
a vy už nám klidně ještě tu s námi zůstaňte a diváci už nám mezi tím mohou říct, jak se jim vaše reportáž líbila, protože teď mohou hlasovat stále prostřednictvím stránky slide.do/ jak se dělá televize. Mohou ohodnotit, jak se líbila reportáž školní televize Gymbreak. Tak, my vám děkujeme za to, že jste hodnotili reportáž školní televize Gymbreak. Děkujeme vám, že jste tady s námi byli a že tady s námi jste. A poprosím opět Petra Kopeckého, aby svým okem a okem odborníku České televize řekl, jak se tato reportáž líbila. Tak já na úvod řeknu, že ten příspěvek je velmi osobitý a že skutečně jako první pohled zaujme. A zase klobouk dolů před tím, že se v Rumburku vůbec snažíte něco takového vyrábět. Myslím si, že ty zkušenosti zúročíte, že budoucnu to bude určitě velmi zajímavé a pro vás dobrá aktivita. Na druhou stranu vám přečtu hodnocení naší editorky, abyste věděli z pohledu člověka, který pracuje v televizi a vidí toho spoustu. Tak tematicky je to velmi zajímavé téma čtenářství, akorát pojaté naprosto zoufale. Je to škoda, protože je to zabité téma. A řemeslně je to podle naší editorky bez nápadu něco mezi rozhovorem a něčím, úplně není jasné čím, a je to hodně dlouhé. Je tam špatná kamera a střih, ale jsou tam na druhé straně zajímavé informace a to výborné téma je jen špatně uchopené, zpracované. Za sebe můžu říct, že je to hodně odvážné zpracování jedné jediné statické aktivity. To skutečně není úplně běžné. Rozebrané do nejmenších detailů. Mohlo by to určitě vzbudit zájem studentů, ale to jenom v případě, že by se materiál zkrátil náhradou těch dlouhých pasáží krátkým komentářem. To si myslím, že můžete do budoucna s tímhletím pracovat a že vám to třeba pomůže najít nějakou přijatelnou formu. Teď, pokud jde o kameru, tak naší paní režisérku zaujalo to, že jste se zabývali samostatným objektem, tou nástěnkou, a že je pěkně a dostatečně zdokumentovaná prostřednictvím různorodých záběrů. Ta kamera skutečně tam byla velmi dobrá. A záběry moderátora s hostem, tam by prospěla velikostní variabilita, to znamená nezabírat ty lidi pořád ve stejné velikosti. A to by usnadnilo taky potom střihovou skladbu. Z hlediska střihu, tak tam to náš střihač hodnotil jako střihově nejhorší a zásadní chyby ve střihu. No a pokud je o výkon reportéra nebo, no, dejme tomu reportéra, náš moderátor tam viděl nebo hodnotil jako velmi hezký úvodní stand-up, a to jak po stránce obsahu, tak po stránce reportérova podání. Srozumitelný, správná dikce, příjemný projev. Jenom možná zbytečný nespravodajský střih uprostřed toho stand-upu, to znamená ten skok, kdy on jde a najednou
chvilku zmizí a zase jde, tak to je opravdu stříječská chyba. Při rozhovoru už reportér působil lehce nepřirozeně, ale kladl pěkné otázky a správně reagoval na respondenta. Vynechal by náš moderátor dotaz na slovo závěrem a radši by položil konkrétní dotaz. No a při rozloučení se reportér nesprávně obracel do kamery, i když stále mluvil k panu učiteli a na diváky se měl otočit až při odhlášení. Ale talent má. Tak to je za nás. A já už poprosím školní televizi ZŠTGM Borohrádek, aby se nám ukázala a představila. Jenom dodám, že školní televize z Borohrádku je také naším častým hostem zde na setkání. Už jsme tu několikrát viděli a je to jedna z takových těch stálic, která sem vždy jednou za ty 3 roky do Příbramy přijede. A vždy je tu rádi vidíme. Stejně jako každého. Takže dobrý večer, já jsem Emma Houštěková a nejdřív bych vám ráda řekla takovou historku, že když vlastně se v našem týmu řešilo, kdo to tady bude všechno říkat a reprezentovat naší školní televizi, tak se samozřejmě nikomu nechtělo a tak se všichni proti mě spikli a řekli, že prostě to budu dělat já. Takže kdyby vás to nějak nudilo, tak se omlouvám a doufám, že to se mnou přežijete a že já to chvíli taky přežiju. Teď teda k naší školní televizi. My nemáme žádný originální název, protože když jsme si řekli, že něco vymyslíme, tak to vždycky dopadlo tak, že jsme se shodli, že to prostě nejde. Takže prostě jsme zůstali tak, jak jsme. Ale máme i školní časopis, který má název a je to Školní věštec a ten je taky docela úspěšný. Byli jsme vlastně druhý nejlepší v kraji a přijel k nám pan europoslanec, který nám předal cenu a říkal nám o tom, jak má těžký život a co dělá třeba přes den. My jsme z Borohrádku a když řekneme Borohrádek, tak nikdo neví, co to je. A vždycky se nám stane, že prostě... Já jsem... A dneska se nám stala taková věc, že když tady byl pan Moravec, tak jsme s ním dělali krátký rozhovor a zjistili jsme, že nejenom, že zná Borohrádek, ale že v něm taky byl a dokonce 2x. Takže to je pro nás velká pocta a ještě nikdy se nám to nestalo. Naše televize i náš časopis se zaměřuje na to, co se děje v naší škole a tak celkově, co se děje v Borohrádku. A tady uvidíte reportáž z mírového běhu, kterou točili, nebo spíš se na ní hlavně podíleli loňští deváťáci, kteří s námi už tady bohužel nejsou. A to je ode mě všechno. Základní škola Tomáše Garrigua Masaryka Borohrádek přivítala dne 14. června účastníky Peace Run, tedy mírového běhu. Peace Run je nejdelší štafetový běh s hořící pochodní přes více než 140 zemí světa. Jeho hlavním cílem je šířit atmosféru přátelství, míru a porozumění. Žáci místní školy nejprve běžce přivítali a postupně se k ním přidávali. Následoval program, během kterého se účastníci běhu představovali, zpívalo se, hovořilo o míru a nakonec byl zasazen strom míru. Každý mohl mírovou pochodeň podržet a vložit do ní své přání pro ostatní. Žáci rovněž běžcům předali své obrázky, které budou vystaveny v Římském koloseu. Společně pak vyběhli s mírovou pochodní k další obci. Mírový běh je nejdelší běžecká štafeta na světě. Momentálně běží 3 hlavní trasy, jedna v Asii, druhá v Americe a třetí tady v Evropě. V Evropě jsme vyběhli v Bulharsku ze Sofie, kde bylo minus 10 stupňů Celsia, metr sněhu a běžíme přes všechny státy Evropy, což je 24 000 kilometrů. Trvá nám to 8 měsíců a v říjnu doběhneme do portugalského Lisabonu. Hlavní myšlenkou tohoto běhu je to, že každý z nás má něco v sobě krásného, upřímného, tvořivého, co může nabídnout ze svého srdce dalším lidem. I really like the idea of the Peace Run and the message it brings.
that we're all part of one big family, and it doesn't really matter what country you're from or what your background is. I think nearly everyone wants peace, and the torch we carry symbolizes that. And the more people that think about peace and are inspired by peace in the world, then the faster world peace will take place. So it's a really fantastic event. You just meet really fantastic, wonderful people and great schools like your own. Zpívali jsme písničku, hledali jsme hádanky a drželi jsme pochodeň. My jsme vítali pány a paní, jak přiběhli, a ještě jsem mával vlajkou. Já bych chtěl mír, protože bych to tady vypálo líp a taky by se třeba lidi nemuseli brát. Mně připadá mír, že je láska, kamarádství, že se nikdo neubližuje. Jsme dvojčata a někdy jsme v míru, někdy ne. A mně přijde mír jako hezká věc. Je to takové přátelství, někdy taky nejsme v míru hodně, někdy se perem, někdy jsme přátelství. Moc se nám tady u vás líbilo, protože děti byly nadšený, dokonce jsme tady u vás zasadili strom míru, který doufám, že bude růst a zkvétat stejně jako ten mír, přátelství a harmonie. Mírový běh bude v České republice probíhat až do 20. června. Pro Českou televizi z Borohrádku Anna Haladová. A je to stále stejné a vy už to znáte na adrese slide.do/, jak se dělá televize. Už teď můžete hodnotit reportáž školní televize z Borohrádku. Hlasování tam ještě není, podle všeho. Ale ochudili jsme vás? Ne, neochudili. Máte tam těch 90 sekund. Opět od začátku, abyste ani o těch 15 sekund nebyli ochuzeni. Tak, 90 vteřin uplynulo, vy jste hodnotili reportáž školní televize z Borohrádku. Petře, jak se reportáž líbila odborníkům z České televize? Reportáž se každopádně líbila. Borohrádek je dlouholetý přispěvatel zprávíček, takže máme s nimi dobré zkušenosti. Pokud je o tenhle ten konkrétní příspěvek, tak my se tak tady různě neshodujeme, ale zkusím vám z toho dát dohromady aspoň nějakou základní informaci. Jednak tematicky to bylo dobré představení školy v rámci mezinárodní akce, jen se člověk nebo divák o té samotné škole toho moc nedozvěděl z té reportáže. Ta reportáž byla zbytečně dlouhá, ale na druhou stranu měla perfektní kameru a z hlediska výkonu reportérky doporučujeme sklidnit namlouvání, to znamená to tempo. Výborné byly titulky, téměř na profesionální úrovni v té grafice, která tam byla použita, speciálně u těch překladových, u toho tlumočení nebo dabingu.
a vynikající kamera, střih, grafika obecně. Informace v té reportáži se hodně opakovaly, byly tam dlouhé synchrony a zbytečně moc respondentů. Lepší by bylo vybrat jenom to nejdůležitější, protože pak to kazí divákům dojem. Na druhé straně možná chyběl nějaký učitel v té směsi, co tam všechno zaznělo, který by trochu zobecnil podobné aktivity školy a jejich význam pro děti, na to, aby vlastně divák dostal nějaký ucelený dojem o té škole. No, z hlediska kamery, bohatě zdokumentované, včetně nadhledů a jízdy, to znamená pohybu kamery vlastně nad těmi účastníky. Pokud jde o střih, tak od našeho stříhače to bylo střihově asi nejlepší z toho, co viděl v tom výběru těch školních reportáží. Skladba záběrů tam vyprávěla děj a ten výběr výborně ilustroval rozhovor. Občas tam byly ale zbytečně dlouhé záběry a ke konci reportáže už jenom nastavované rozhovory. No a pokud jde o výkon reportérky, tak tady mám poznámku, že v úvodních 40 sekundách z těch 3 minut, které to mělo, se divák dozvěděl už všechno. Aby byla reportáž celistvá a víc šlapala, tak to chtělo propojit se synchrony, to znamená rozložit ty rozhovory, které byly pak našlapané na konci, tak je rozložit do té reportáže nějak jako průběžně. Proložit jimi úvodní dlouhý komentář a tím ho doplnit nebo rozšířit. Zase zbytečně moc respondentů a zakončení reportáže moc pěkné, závěrečné slovo toho dospělého účastníka a příjemný stand-up reportérky z Pochodní. Náš moderátor by doporučil víc si pohrát s namalováním komentářů, opět intonace, důrazy, pauzy, aby to bylo ještě příjemnější. Tak to je za nás. Super, děkujeme. Já stále připomínám, že to pořadí televizí, tak jak sem přicházejí, odpovídá tomu, jakou vzdálenost museli urazit ze svého domovského města, ze své školy, tak, aby se dostali k nám na gymnázium Příbram. No a jak se ta vzdálenost zvětšuje, tak se dostáváme čím dál tím více do toho východního výběžku, nebo do té východní části Česka, respektive Moravy a Slezska, protože doleva už se moc nikam jít nedá, takže teď už se budeme věnovat těmto místům. A ze Zlína k nám přijela školní televize, respektive televize TGM Zlín. Pojďte se nám představit, ukázat svoji tvorbu, protože i vás tady poměrně často vídáme. Tak děkuji za slovo a nejprve bych jménem redakce televize TGM chtěla poděkovat za možnost už po několikáté se účastnit tohoto projektu. Většina redaktorů, kteří tu dnes před vámi stojí, se stejně jako naše školní televize poprvé vyskytla na Zlínském gymnáziu již v roce 2012. Školní televize se pro nás stala místem, kde máme možnost rozvíjet svou kreativitu, věnovat se rétorice a setkávat se s řadou známých osobností, jako je například Martin Dejdar, Jakub Kohák, Zdeněk Polorajch a mnoho dalších. Nově jsme svou působnost mimo webové stránky rozšířili i na sociální platformy, jako je například Instagram. Naši reportáž jsme se rozhodli natočit v tématu změn, jelikož za 7 let, na kterém jsme na našem gymnáziu byli schopni sledovat změny jak nás, tak naší televize, se toho událo spoustu, opravdu mnoho. A my jsme v naší reportáži chtěli zachytit alespoň střípek změn, které se udály. A zachytit, co všechno se během let stalo. Děkuji. Pojďme se tedy na vaše změny podívat. Děkujeme. Pozvedněte člověka, závod se pozvedne sám. Toto Baťovo heslo dostává k 1. máji 1936 nové naplnění. Ve Zlíně byl zbudován studijní ústav, který je skutečnou lidovou univerzitou. Technické sbírky, chemické laboratoře,
pokusné dílny, bohatá knihovna a umělecké galerie stojí zde k službám všem spolupracovníkům bez rozdílu vzdělání a věku. Zkrátka všem, kdo hledají poučení a usilují o zlepšení sebe a své práce. Škola. Každý den stejná budova, známé tváře, stálé rozvrhy a nekončící výklady učitelů, které jako bychom už slyšeli. Všechno však není takové, jak se může na první pohled zdát. I naše škola od svého vzniku prošla spoustou drobných i markantních změn, na které se teď společně podíváme. No, já jsem přišla na školu v 80. letech, takže to už je hodně dávno. A to bylo ještě před sametovou revolucí a byla to střední průmyslová škola chemická, takže odborná škola. A od té doby se hodně změnilo, protože především přišla sametová revoluce. To byla obrovská společenská změna a poté se zjistilo, že není tak velký zájem o ty odborné průmyslové školy a začala být taková velká poptávka po všeobecné vzdělání, po gymnáziu. Ve zdravém těle zdravý duch je heslo, které naše škola zastává. To nám potvrdila také letošní výstavba nového sportovního hřiště. Máme tady konečně nové hřiště. Tím, že jsme sportovní gymnázium, tak ho využívají nejen klasické třídy gymnázia, ale rozhodně i sportovní třídy gymnázia, kde máme jako jeden z kmenových sportů atletiku. A je to výborné v tom, že když sem přijdeme, tak je to hřiště pouze pro naši školu a můžeme tady využívat sportoviště a nemusíme se tlačit s ostatními školami na centrálním hřiště atletického stadionu. Studium na gymnáziu bývá někdy opravdu těžká dřina, obzvlášť pak u nás. Chodbou se mimo neustálého ruchu a hlasů studentů linou také zvuky zbíječek, to vše díky právě probíhající rekonstrukci třetího patra. A jak bude dokončené třetí patro vypadat, to se dozvíme zase někdy příště. Pro Příbram, redakce televize TGM. My vám děkujeme. Ještě tu s námi chvilku vydržte, ale diváci už nám mohou říct, jestli se jim vaše reportáž líbila a opět nám to mohou sdělit prostřednictvím platformy Slido, / jak se dělá televize, kde mohou o reportáži školní televize TGM hlasovat. Já jen dodám, že Zlín jako město filmu je také město, kde se zprávičkami můžete potkat a se školními televizemi. Vždycky na jaře se tady koná filmový festival, jehož zprávičky jsou pravidelnými hosty a kde mají svůj dům a odkud vysílají během celého týdne své zpravodajství. Takže i Zlín je místem, kde se školními televizemi rádi potkáváme. Minuta a půl uplynula, během které jste hodnotili reportáž školní televize TGM ze Zlína. Děkujeme vám za to. A pojďme se podívat, jak se reportáž líbila odborníkům z České televize. Já na úvod řeknu, že jsem rád, že po určité odmlce opět vidíme tady mezi sebou
kolegy ze Zlína a že ten návrat pojeli skutečně ve velkém stylu. No a pokud je o to hodnocení, ten příspěvek dobře vyplnil to zadání představit školu. Je to napaditá vizitka, i když není úplně zpravodajská. Do té zpravodajské reportáže tomu chyběla nějaká událost, i když na druhou stranu to byla zajímavá publicistická forma. Výborná reportérka, ale zbytečně dlouhý a bezobsažný úvod, dokonce s nějakým přeřekem a vtipný záběr se smetákem. Ten je opravdu povedený. Naprosto super jsou ty archivy, to je úplně ojedinělá věc. A perfektní přechod z té černobílé barvy do té barevné, do toho barevného videa. A skvěle využitý kontrast fotek učeben z minulosti s jejich současnou podobou a samozřejmě perfektní grafika v titulcích. Velmi napadité je sdělení toho tématu a výborně zachycený vývoj v čase od té dávné minulosti přes nedávnou až po současnost. Chybělo asi jenom víc rozhovorů se studenty třeba, aby řekli taky oni, jak se na té škole cítí. Teďko pokud jde o kameru, tak zase je pochvala za velmi pěkně propojené reálné záběry s těmi archivními a velmi dobrá chůze s kamerou. Pokud je o střih, tak je to střihově perfektní, odvážné užití archivů, ale skladba v té druhé půlce byla už nudná pro našeho stříhače a bylo tam moc prázdných záběrů bez akce, takže tam by asi chtělo trošku na tom zapracovat. No a pokud jde o výkon reportérky, tak náš moderátor to hodnotí jako velmi pěknou reportáž. Úvodní stand-up byl sympatický, velmi hezká výslovnost, milá reportérka, celkově to působí skoro profesionálně. Reportérka má blízko k českotelevizní zpravodajské dikci, což působí malinko roboticky. Není vždycky úplně dobré se jako řídit těmi profesionály. Ono je to trošku někdy rutina. Jinak ale vizuálně to bylo super, včetně gest reportérky a práce s rukama, až na občasné přešlapování z jedné nohy na druhou, což opravdu úplně nepůsobí pěkně. A pak ještě dvě drobnosti. Místo slova díky, tam bylo díky probíhající rekonstrukci, tak má být kvůli. Jo, to je z češtinského hlediska. A to... No, tak tohle to je, no já nevím, je to v podstatě herecká poznámka, že to koště se nemá tlačit, ale tahat. To je pochopitelné, jenom diváka to úplně netrápí, no tohle. Jinak výkon reportérky byl super, chtělo by to o trošku vystupovat víc civilněji, víc normálně, prostě přirozeně a bylo by to téměř dokonalé. Tak. Super, moc děkujeme. A my pokračujeme dál, teď se podíváme do Ostravy, z Ostravy totiž k nám přijela školní televize ZŠ Ostrava Michálkovice. Dobrý večer, jmenuji se Adéla Adamcová a já a náš tým jsme k vám dnes přijeli z Michálkovic. Jsme začátečníci, nemáme žádné zkušenosti, spíš nadšení. Naší televizi jsme nedávno pojmenovali a jmenujeme se Michal TV. Zatím nemáme žádnou technologii, ale plánujeme ji pořídit. Video, které právě uvidíte, je naše první video, naše první reportáž. Tohle video jsme natáčeli na mobilní telefony, protože zatím nemáme kamery ani mikrofony. A doufáme, že se vám naše video bude líbit.
Na severovýchodě naší krásné země leží Ostrava, kdysi černá, dnes již barevnější. Tam na jejím okraji najdete Michálkovice, národní technickou památkou dolem Michal, radnicí a knihovnou. A protože zde nejsou jen památky a pamětníci, ale i děti, máme zde samozřejmě školu. Naši školu. Brzy ráno je docela obyčejná, ale po zvonění ožije. Vyrábíme, kreslíme si, učíme se, nejen v češtině, ale i v angličtině. Poledne máme různé kroužky, hudební, sportovní či dramatické. Aby toho nebylo málo, hrajeme divadlo, převlékáme se do různých kostýmů, občas do pyžem, občas měníme barvu, či slavíme Den země. Příště vám povíme víc a náš tým Michal TV se s vámi loučí. Ještě tu s námi zůstaňte, vy jste to uvedli jako negativum, že vaše reportáž vznikla mobilním telefonem. Já si naopak myslím, a možná co zazní i v hodnocení, mobilní žurnalismus je velký trend a všichni se předhání, kdo toho natočí s mobilními technologiemi víc, takže naopak vy jste ti, co ty trendy prosazují. Děkujeme za to. A pojďme se podívat, nebo respektive ještě se na to nepodíváme, ale pojďme si zahlasovat o tom, jak se vám líbil tento první výtvor školní televize Michal TV, která přijela z Ostravy, z Michálkovic. Vteřin uplynulo. Děkujeme za hodnocení a děkujeme vám, že jste si nám tady ukázali a odprezentovali svoji tvorbu. Vy jste krásně řekli, že není důležité to, jestli máte techniku, ale to, že máte to nadšení. Je stejného názoru i Česká televize? V každém případě. Moc vám držím palce. Budeme rádi, když u toho zůstanete, když vydržíte. A přesto vám teda přečtu nějaké hodnocení, protože myslím si, že vám to může být užitečné. Celkově, vlastně z hlediska tématu jste přehledně představili školu, takže jste splnili vlastně úkol. Jen to bylo hodně obecné a takové oldschoolové. Prostě už tenhle ten způsob prezentace se dneska nenosí úplně. Není to reportáž, je to spíš propagační video, ale byl tam srozumitelný komentář a jen byl zbytečně pomalý. Určitě by neměl ten komentář divákům nic slibovat a ani se loučit. To není pro diváka vlastně důležité. Technicky na začátečníky je tam velmi dobrý ten nápad kombinace fotek s videem, i když to video má velmi kolísavou kvalitu, ale to je samozřejmě dané tím, tou technikou, kterou jste natáčeli. A z hlediska toho videa celkově nepatří tam
plně hudba. Pokud to má být nějaký zpravodajský příspěvek, tak tam se hudba nedává, spíš se tam používají ruchy z prostředí. Ty spíš potom dají nějaký dojem z té atmosféry toho, co té akce nebo toho, co se tam děje. Problém toho příspěvku celkově je to vlastně, pro koho je určený z hlediska obsahu. Žáci školy se z tohohle příspěvku vlastně nic nového nedozví. A kdyby to měli vidět televizní diváci, tak ty by vlastně zase moc nezajímal. Takže možná, že by to mohlo být určené pro návštěvníky vašeho webu školního, ale i tam už je to hodně takové jako home video. Chtělo by to jakoby víc to dopracovat. Určitě tam chybí nějaký rozhovor. Jo? Když chcete to oživit, tak každopádně tam, ne že by to měl být dlouhý rozhovor, ale krátká 2-3 věty někoho, kdo by něco řekl o tom, co se tam třeba u vás na té škole děje. Jo? Tak to by určitě pomohlo. No, teďko z hlediska kamery, tak je zase postřeh ten stejný, že je z velké části tvořena fotografiemi, a ty užité záběry jsou hodně roztřesené a taky barevně a světelně nevyvážené. To hodně diváky ruší, takže když už potom nějaké ty záběry tam vybíráte, tak si i s tím dejte tu práci, tam dát to nejlepší, co máte. Jo, nedávat tam jenom proto, že jste zrovna tohleto natočili, tak tam dát to, co máte, ale klidně to pak jít ještě předělat. Stojí to za to někdy. Pokud jde o střih, tak jsou tam střihové chyby. Mimo jiné jsou tam podobné pohyby kamery na sebe. Nechce to, když už máte natáčené nějaké video, tak to chce si s tím dát tu práci a už při tom natáčení myslet na to, že potom toho diváka taky musíte tím dějem nějaké provázet a to nejde dělat pořád stejným záběrem kamery. Jo, takže to chce s tou kamerou taky pracovat. No a pokud jde o výkon tam reportérů, nebo spíš toho komentáře, který tam byl, tak byl čtený hodně unile, to znamená monotónně vlastně. Chce to tam víc života při tom načítání. Podobně jako bylo při tom závěrečném rozloučení. Tam to bylo perfektní, živý, tak podobně takhle, kdybyste četli i ty komentáře, nemyslím zborově, ale takhle živě, takhle aktivně, tak by to hodně tomu pomohlo. Ty obrázky byly hodně popisné a neseděly ke komentáři. Jo, to taky zase je ještě práce redaktora, že má myslet na to, když už teda něco napíše, tak aby to ten obraz vlastně s tím ladil. Spíš než o reportáž šlo o PowerPointovou prezentaci s komentářem a celé té prezentaci by prospělo lehce zrychlit. Ta minuta a půl, co to mělo, tak i v tomhle případě byla hodně. Chce to cvičit a půjde to. Děkujeme. No a před námi je poslední školní televize, poslední škola, a tou je TV Na stopě, která k nám přijela z Návsí. Pojďte se nám prosím představit. Návsí je vždycky trošku takovým trochu otloukánkem, protože my si vždycky děláme, já nechci říct legraci z té dálky, kterou oni se musí cestovat, protože my si toho moc vážíme, ale skutečně přijeli z nejvýchodnějšího cípu Česka, z vesnice Návsí, a jsou taktéž pravidelnými hosty našich setkání a my jsme za to moc rádi. Zdravíme všechny zúčastněné. Jsme školní televize ze základní školy v Návsí. Naše počátky se datují okolo roku 2007, kde bylo také založeno naše hlavní studio na půdě školy. Během 11 let její existence žáci vytvořili mnoho zpráv, pořadů, rozhovorů či filmů. Všechny zveřejňujeme na webu školní televize a neodmyslitelně také na našem YouTube kanále, kde máme zveřejněno přes 800 videí a na nich bezmála 1,5 milionu zhlédnutí. Díky naší televizi jsme měli možnost setkat se s řadou osobností, jako byly například Eva Farna, Petr Bende, Ladislav Špaček nebo Jiří Grigar a mnoho dalších.
Každoročně se zúčastňujeme filmových soutěží. Náš zatím největší úspěch sklidil film IMAS Echo Day, se kterým jsme vyhráli regionální kolo České a Slovenské republiky a tím jsme jeli na celosvětové finále do Japonska. A tady pustíme si naši reportáž, která je asi 2 roky stará, z olympiády. Děkuji. Pomalu se blíží léto a s ním také letní prázdniny. A to je čas, kdy na Masarykově základní škole v Návsi probíhá olympiáda pro děti prvního stupně. V rámci dopoledne děti soutěžily v celé řadě sportovních disciplín. Dnes na Náveské olympiádě soutěžíme v 6 disciplínách. Dole máme přeskoky přes švihadlo, člunkový běh, hod do koše a hod do dálky. A tady nahoře skáčeme do písku a ještě děti sprintujou. Takže slavíme Den dětí. Všechno nejlepší všem dětem. Nutno dodat, že dětem se mimořádné vyučování zamlouvalo. Navíc si protáhli tělo a změřili síly se svými vrstevníky. Dnešní den byl nádherný, dneska se mi nejvíce asi povedlo přeskoky přes švihadlo, za půl minuty jsem asi naskakala 80. V letošním roce nejvíce bodů ve všech disciplínách nasbíral Honza Majetný z 5. A a Denisa Filipčíková z 5. B. Gratulujeme. Z Masarykovy základní školy v Návsi pro školní televizi Na stopě a zprávičky České televize Anna Bojková a Daniel Čepčor. Reportáž. A diváci zde v sále i diváci našeho živého přenosu už teď mohou hlasovat o tom, jak se jim vaše reportáž líbila, a to na adrese slide.do/ jak se dělá televize. 90 vteřin, stejně jako pro všechny ostatní. A 90 vteřin uplynulo právě teď. My vám moc děkujeme. Děkujeme za vaši prezentaci a za vaše video. Hodnocení diváků se dozvíme za chvíli, ale hodnocení České televize k této reportáži se dozvíme právě teď. Já předně řeknu, že televize Návsi je velmi aktivní. Ve zprávičkách ji vysíláme velmi pravidelně. A klobouk dolů, že se tak soustavně věnují téhle aktivitě. Ta reportáž samotná byla atraktivním představením školy přes tu sportovní aktivitu. Bohužel, jak jste sami tady zmínili, tak je už z roku 2017, což z hlediska podmínek té soutěže tady vlastně je takový minusový bod, kterými jsme do toho hodnocení taky museli zahrnout. A myslím si, že je to vlastně i škoda, protože vy jste tu stejné téma točili i v letošním roce, takže když byste vzali bývalý letošní reportáž, která je taky pěkná, tak myslím si, že byste si polepšili. No, každopádně i tenhle ten příspěvek byl velmi dobrý, byl přiměřeně stručný, srozumitelná reportérka, výborný střih a zvuk.
profesionální titulky, výborné záběry z dronu, jenom na konci už byly poněkud bezúčelné a taky tam byla ta nouzová náhražka videa vítězů fotkou, aspoň byla teda rozhýbená v nějakém tom střihovém pohybu. Chce to v tomhle případě doladit trochu střih a některé drobnosti ve zvuku. Jinak celkově obsahově tam byla šikovně udělaná taková neurčitá datace. Pomalu se blíží léto, myslím, že tam bylo řečeno, tak to umožnilo vlastně z toho tématu, kdy se to odehrávalo dětského dne, vytvořit příspěvek nebo příběh o školní olympiádě, což je úplně pak jiné téma a je vlastně atraktivní. Na to by ale bylo dobré z toho synchronu paní učitelky vynechat ten dětský den taky, aby se to už teda drželo toho jednoho tématu. Ta závěrečná gratulace do zpravodajství nepatří vůbec. To je jenom takový obecný komentář a teď ještě drobné postřehy ke kameře. Zase pochvala za ty skvělé záběry z dronu. Z hlediska střihu je to střihové velmi dobré, ale zase těch dronů je tam zbytečně moc a některé jsou už pak používány bezúčelně z hlediska obsahu toho příběhu, toho, co se tam děje. A pak tady mám širší komentář k výkonu reportérky. Ten úvodní stand-up skvělý, reportérka příjemná, má správnou dikci, hezké komentáře, jen by ve stand-upech měla lehce zpomalit a snažit se sjednotit rytmus stand-upů a komentáře, aby pak divák neměl pocit, že najednou k němu mluví někdo jiný. V tom závěrečném stand-upu by se hodila ještě nějaká informace, nejenom suché odhlášení. Je to škoda a bylo by dobré si trochu taky pohrát se zvukem při střídání komentářů a synchronu, to znamená rozhovorů, ty zvukové skoky trochu ruší. Jinak ale reportérka má pochvalu za sympatický výkon a je vidět, že už má zkušenosti. Děkujeme. Všechna videa už jste schlédli, všechna videa už jste obudovali. Divákům, kteří se dívali na nás prostřednictvím online přenosu, se omlouváme, pokud měli drobné technické potíže s přehráváním videí. Nicméně ve verzi záznamu celého tohoto večera, který na YouTube posléze najdou, bude už opravená verze a všechna videa najdou tak, jak měla být, to znamená se zvukem. Nás teď ale čeká ještě jedno hlasování. Vytáhněte si své mobilní telefony ještě jednou naposled a opět navštivte notoricky známou stránku slide.do/, jak se dělá televize, opět to platí pro vás diváky zde v sále, stejně tak pro diváky našeho online přenosu. A tam už byste měli, co nevidět, vidět další, respektive poslední hlasování. V tomto hlasování budete vybírat reportáž, která se vám líbila nejvíce. Najdete tam seznam všech 9 reportáží, respektive školních televizí, které jste během večera shlédli a vy během následujících 90 vteřin budete moci hlasovat o té nejpovedenější. Takže hlasovat můžete teď. Thank you.
je dohlasováno. Děkujeme, doufáme, že jste stihli hlasovat pro vaši reportáž, respektive pro reportáž, která se vám nejvíce líbila. Výsledky se dozvíme a dozvíte záhy. Ještě předtím, než přejdeme k vyhlášení výsledků, se zeptám Petra, jak vlastně hodnotí spolupráci České televize a školních týmů, jak vlastně vidí ty reportáže, které tady teď viděl, tak jaký je jeho názor na ně a zkrátka jak chápe celý ten ekosystém školních televizí. Tak já vám předně chci všem hrozně poděkovat a skutečně vyseknout poklonu, že se věnujete téhle aktivitě, protože si myslím, že i vám samotným to může do budoucna dát hodně a my vlastně prostřednictvím našeho pořadu Zprávičky můžeme zase naopak dát vědět o vás divákům v celé republice, takže i když to není někdy třeba dokonalé, a není to úplně přesně to, co byste třeba si představovali, tak je to skutečně záslužná činnost a myslím si, že se hodně zlepšujete a že i tohleto setkání tomu hrozně napomáhá. A já chci teď jenom ještě říct drobnou poznámku k tomu hodnocení, které tady probíhá teď momentálně. My, když jsme ty reportáže si prohlíželi teď tenhle týden dopředu, tak jsme v tom hodnocení došli nakonec v tom celkovém hodnocení k patu. My jsme prostě nenašli pak nakonec jednoho vítěze, takže i pro nás to je v tuhle chvíli hodně napínavé, vlastně nevíme, kdo nakonec tím vítězem se letos stane, kdo tu cenu Zprávíček převezme. A jsme taky rádi, že ji můžeme předávat tady, na tom setkání školních televizí. Ona, ta cena už existuje v tuhle chvíli dva roky, to znamená, dává se už, uděluje se po třetí. Předtím vznikla v rámci festivalu Otty Hoffmanna, to jste už někteří se s tím potkali, a my jsme se letos rozhodli a dohodli na tom, že je lepší jí udělovat na setkání vás, tam, kde vlastně je to pro vás důležité, zajímavé a kam se skutečně vydáte. A chystáme se v tom pokračovat i dál, i když samozřejmě v Příbrami to setkání není každý rok, ale mezi tím, v mezidobí se tyhle setkání konají u nás v České televizi, kam vás tímhle samozřejmě zvu. Předpokládám, že v příštím roce by se to zase přesunulo k nám na Kavčí hory a v udělování ceny Zprávíček bychom potom pokračovali každý rok, ale podle toho, kde se to bude konat, to znamená, převzali bychom tu štafetu potom zase příště my. Petře, úplně jednou větou, co když je tady úplně nová školní televize, která začala, natočila svoje první video a potřebovala by se propojit se Zprávíčkami a potřebovala by pomoc třeba se svojí tvorbou? Určitě se na nás můžete obrátit, jednoduše napište e-mail, to je to nejjednodušší, co můžete, na adresu zpravičky@česká-televize.cz. A pak už se domluvíme na detailech, předáme si kontakty, my vás potom samozřejmě můžeme jednak průběžně nějakým způsobem trochu vést a pomáhat vám a potom samozřejmě vás pozvat i na to další setkání. My kromě jiného, co děláme, tak samozřejmě ty příspěvky, které k nám nějakým způsobem pošlete, tak je máme možnost zpracovat. To znamená, je, když nic jiného, tak zkrátit, a nebo je mírně upravit tak, aby jsme jim pomohli. Neděláme to nikdy tak, aby jsme to předělávali, ale aby jsme pomohli tomu výsledku, který potom vidí diváci, abyste potom by z toho mohli mít taky dobrý pocit. No a taky děláme to, že posíláme každý jednou za měsíc, jednou za dva měsíce všem hodnocení těch příspěvků, které jsme odvysílali, tak aby se všichni z nich mohli poučit. Je nějaký způsob, jak třeba školním televizím můžete i způsob, jak školním televizím můžete pomoct třeba zlepšit jejich tvorbu, kromě těch zpětné vazby? No, těch možností je určitě spousta a samozřejmě to záleží taky na zájmu, který kdo projeví.
My jsme se snažili třeba technicky pomáhat tím, že jsme při těch minulých cenách vlastně vítězům udělovali mikrofon. To znamená, že vyhráli profesionální mikrofon, který, jak sami víte ze svých zkušeností, hodně může pomoct kvalitě toho, co potom natáčíte a vysíláte. Letos jsme přešli do jiné fáze. Zjistili jsme, že by vám mohla pomoct jiná technika, tak jsme u nás v televizi získali GoPro kamery, které vítězové si odsaď odvezou. A do budoucna máme v plánu možná to i nějakým způsobem ještě rozšířit. Nebudu teď zatím za kolegy nic slibovat, ale ty možnosti existují. No a samozřejmě pak máme možnost taky, to je nový projekt České televize, který teď mimo jiné i s Václavem a s Jakubem Voříškem dáváme dohromady. Chystáme se rozjet takovou roadshow po školách, kde budeme jednak zkoušet dělat nějakou takovou mediální výchovu v praxi a při té příležitosti dělat dílny reportérské a vlastně získávat nové zájemce o spolupráci buď tam, kde už školní televizi mají, tak aby to znovu oživili, tak jak víte, samozřejmě někdy to někde usíná z různých důvodů a někde prostě o tom ještě nevědí, tak se budeme snažit i tam potom tuhle tu aktivitu rozšířit. Vypadá to, že už se můžeme tedy podívat na to, jak dopadlo hlasování, jak tedy dopadlo to, když se sečetly hlasy vás, diváků, a hlasy České televize. Pojďme se podívat nejprve na dílčí kategorie, ve kterých jste hlasovali, a to bylo redaktorské zpracování. Na třetím místě se umístila školní televize. TV na stopě. Na druhém místě je to televize TGM ze Zlína. Gratulujeme. A pro odměnu si přijde Škotel. Gratulujeme. Jenom ještě dodatek od našeho moderátora k hodnocení vítěze. Tak tady píše, že Tereze dává 10 bodů. Pro ní je to vítězka, protože má přirozený talent před kamerou a moc rád by ji viděl reportovat z nějaké akce nebo z nějaké události. Tak, můžete to přidat takhle k tomu. A ještě já se připojím, jestli to uneseš s diplomem pro vaši školní televizi. Gratulujeme. Gratulujeme. Pojďme se podívat, jak dopadlo hodnocení v dílčí kategorii kamera. Na třetím místě se umístil La TV na stopě. Na druhém místě je to televize TGM ve Zlíně. A na prvním místě v kategorii kamera zašel TGM Brohrádek. Gratulujeme. Přečíst hodnocení naší režisérky z hlediska kamery. Paní režisérka vzkazuje, že když zprávičky vysílali příspěvky z Borohrádku, tak si často zoufala, protože nebyly úplně dokonalé. Asi tím, jak dostávali Borohrádku zpětnou vazbu ze zprávíček, tak se
výrazně zlepšili. Byly tam výpovědní, ty záběry měly výpovědní hodnotu, dopředu byly dramaturgicky promyšlené, ty nadhledy dokumentovaly běhání do areálu školy, jízdy sledovali běžce na silnici, nápaditě natočené postavení kamery, kamera nebyla statický subjekt a technicky dobře zvládnuté, jednak světelně, barevně a záběry se netřásly. Tak, to máte od paní režisérky. Tady máte od nás GoPro kameru a diplom. Gratulujeme. A máme tu poslední dílčí kategorii a to je střih a grafika. Na třetím místě v této kategorii se umístila televize Na stopě. Na druhém místě televize TGM ve Zlíně. A první místo v kategorii střih a grafika získává ZŠ TGM Borohrádek. Tak já ještě jenom zopakuju hodnocení od střihače z ČT24, že to bylo střihovej nejlepší, skladba záběru vyprávěla děj, výborně ilustrovaný rozhovor, občas tam byly zbytečně dlouhé záběry a ke konci už to bylo nastavované, ale i přesto vítěz, gratulujem. Tak, tady máte ještě jednu GoPro kameru, můžete, a tady diplom pro vítěze střihu. Gratulujeme. No a jak dopadla hlavní cena, cena zprávyče, kterou poprvé udělujeme zde na půdě Gymnázia Příbram v rámci projektu Jak se dělá televize s Českou televizí, tak třetí místo z této kategorie, z té hlavní ceny si odnáší ZŠ TGM Borohrádek. Gratulujeme a pojďte si pro cenu. Prosíme Borohrádek ještě jednou, aby k nám dorazil, rádi ho tu vidíme. Nejlepšího. Gratulujeme. Všechno nejlepší a držte se. Druhé místo v hlavní ceně zprávyček, ceny zprávyček získává televize TGM, které to druhé místo je zkrátka souzeno, ale myslím si, že to je velmi krásné, druhé místo. Lepší a přejem, ať vám to vydrží, ať se držíte. A všechno nejlepší, gratulujeme. A teďte pěkné reportáže. A hlavní cenu, cenu zprávyček získává televize Na stopě. Gratulujeme. Televize Na stopě si přijela až z Návsí pro první cenu, první umístění v hlavní ceně ceny zprávyček, kterou udělujeme poprvé zde na Gymnáziu Příbram v rámci projektu Jak se dělá televize s Českou televizí. Tak to gratulujeme, je to velké překvapení, protože my jsme sami nevěřili tomu, že ten příspěvek může vlastně letos uspět, když nebyl letošní, ale tak je vidět, že diváci to ocenili a že byl skutečně dobrý. Tak gratulujeme. A točte dál. Tak já gratuluji. No a to je vše. My vám moc děkujeme za to, že jste tady s námi byli, že jste tady vydrželi s námi do takto dlouhých nočních pozdních hodin, že jste byli svědky toho, jak se vyhlašovala cena zprávyček zde z Gymnázia Příbram z pátého ročníku projektu Jak se dělá televize. Moc děkujeme a budeme se na vás těšit na zítřejším programu opět zde. A děkujeme i vám divákům. Hezký večer.